Tak přeji pěkný den, dneska vás vždycky zdravím a dneska si ukážeme takové síťové připojení, jak zjistit adresy IP v počítači Windows 7, protože bylo hodně dotazů, že lidi si to neví rady, že to mají problém, že nejsou určitě rozdíl XP, je tam nějaký a hodně lidí to právě nemohlo najít. Tak si to ukážeme. Většinou působ, který používám na takovéto jenom to zjištění, je příkazový řádek. Ten si otevřeme pomocí tady toho start, tak jsem tady klikl na to a napíšeme si tam cmd, neboli commander. Otevře se nám taková konzola, jak vidíte, a tady zavítáme příkaz, který se jmenuje ipconfig. Tak. A jak vidíte, toto je vaše IP adresa, kterou počítač používá. To je vaše adresa tohoto počítače, takže když se někdo bude chtít v síti adresu pro zase počítače rozsvětajtu. To jsou neveřejné IP adresy, pak je tu maska pod sítě, v které té masce zase odvětví tady ty koncové ty čísla, pomocí toho. A to je ta výchozí brána, to je většinou vstup do routeru. Tady toto je virtuální počítač, toto naše výchozí brána není. Až tu do routeru, to nevím, to jsem netestoval ještě, kam bych se tímhle tím dostal, a toto by mělo být udělané přes síťový most, nějaký virtuální, nějaký modem, nevím přesně, jak to mám vytvořené ještě. Když se budete chtít dostat do toho routeru, tak si dáte tady tu IP adresu do prohlížeče, třeba do Opery, a tam to vyžádá vaše jméno, heslo. Defaultně to bývá admin admin a jste v tom nastavení toho routeru. Takže my tady máme, abychom si ukázali nastavení jako pevnou IP adresu a další věci, jak jsme by si mohli nastavovat. Takže dáme si otevřít, jak chceme otevřít centrum síťové připojení. Dáme změnit nastavení adapteru. Tady si dáme u toho vlastnosti. Tady máte IPv4, kde to můžete změnit, dáte nasledující IP adresu a tady si můžete nastavit pevnou IP adresu, toto počítače branu bych nechal brana, když poklidně, tak by se vám měla vygenerovat sama podle této IP adresy a výchozí brana by měla být podle toho, jak máte teď router daný, ta IP adresa by měla být stejná. Pokud instalujete nějaký nastavení routeru máte, jste branu nastavovali, tak tady branu necháte prázdnou, anebo tady přidělíte podobnou IP adresu, kromě koncové IP adresy, aby vám to fungovat. DNS nevyplňujete, pokud se normální jen domácí sítě nemáte žádný server, tak není třeba DNS vyplňovat. Teda ukážu, zobrazím. Tak, klepnete na to dvakrát, když dáte podrobnosti, tak tady máte všechny ty adresy. Tak, to jsou ty a tu je i výchozí brána našeho vlastně routeru přímo, takže tu je nějak vytvořený DHCP server, ten nám vygeneroval tady tu IP adresu pro to, ale jejich výchozí brana je, ale normální výchozí brana se napojuje na to, takže to udělal jako, že ten server DNS je potom tady ten, to je ten vstup do Google. Na dalším videu jsem vám i ukazoval, jestli se dělat na tutoriál nastavení routeru, což vlastně ukazuje video na vod, kde popisuju, jak vypnout DHCP server, pokud máte více routerů domácnosti, že vám stačí jenom jeden, jak nastavit Wi-Fi hesla, vstup do toho, všecko je v tom druhém videu, klidně vám pod to video napíšu ten link, když se budete chtít podívat, jak ty routery nastavovat. Takže zatím to bude pro dnešek všecko, tady přeji pěkný den.